Sedí host v restauraci. Pane Mesník. Já se podívám na nějaký video. Protože máme právě... Jo, povídej. Pane Mesník, je to opravdu rybí polívka, to jsem si objednal. No samozřejmě, vážený pane, sám jsem viděl v Praze, jak do ní jde vodu z akvária. Ahoj. Jo, čau. Tak ještě nějaký, třeba. Nebo okolí. No, povídej. Víš, já je to můžeš dát. No, Je to já vychutnávám. a zdraví, no, to tam No, Přesný. policajt nějakou školení. A tam nějaký vyšší míst, nějaký velice za. No, chlapi teda vybrali jste málo pokud nebudou žádný prémie. To není povídá. Vyrazte do ulic a pokutovat. Dva policajti, a nevím, co to dál, nebo to je jedno. Jsou takhle popárkuje, kráčí takhle párkem. Tam nějaký dědeček sedí na lavičce, hůjší takhle. A kouše jabko. Umělej má to tam. Máme také, ten dědeček do kouše a ten volízek hodí na zem a je to napadí mi takové zavěstné. Dědeček dojedu to jako odlízek má takhle do kapsičky. Vytáhne cigirický další jablko. Policajti zabijí. Nic, počítáme, máme všechno, počítáme, to do mříže, 100 hodin na téma. A dáme to aspoň do 100. Policajti to trpělivo, tak jdou za ním. No dobrý den, pane, proč jako ti vohličky chováváte tady za ptičky? Hodíte na zemi třeba. No, pánové, to je uličí trobky, víte? Tam jsou ty jadírka, a ty jadírka to vohličku, tak potom je náramně chytrají. Prosím nás, pane, tak nám třeba vohličky prodejte za 100. Ale taky jo. Já jsem tady 100 a dostají pro vohličky a je takhle kráčí tím parkem a ty jadírka to vybírají do vohličku a když to zapomíná 6 je to myslím, na ty prachy mohly mít aspoň 5 kilo jablek. A ten říká, na tebe už to začíná učit.